Dobrý den, vítejte u pokračovacího videa o antivirovém skeneru od firmy Emsisoft s názvem Emergency Kit, který nám umožní velice snadno a rychle, bez nějakých bližších znalostí problematiky IT, proskenovat náš počítač, případně nějaká přenosná záznamová zařízení, jako jsou disky nebo flash disky, které máme k dispozici, na přítomnost malwarů, respektive virů, s možností jejich následného odstranění. Nejedná se o antivir, ale pouze o skener. Tak, spustíme ho klasicky dvojklikem na ikonu na ploše a následně vybereme možnost Emergency Kit Scanner. Vzhledem k tomu, že se jedná o aktivitu, kterou standardně systém nepodporuje, ale my jsme ji vyvolali, tak dáme, že tady ano. Dojde tedy k načtení ovládacího panelu, případně pokud by nebyl software aktuální, což tady jednoznačně před 6 minutami jsem ho aktualizoval, tak se vám otevře ještě okno pro aktualizaci tohoto softwaru, takže zvolíte aktualizaci. Ta aktualizace je o tom, že tedy stáhnete nejaktuálnější informace o dostupných známých malwarech, respektive virech, a dojde tedy k aktualizaci dané databáze. Pokud jste tento antivirový skener použili dříve, tak vidíte sami, že došlo k výrazné změně toho uživatelského prostředí. Je teda takový to zjednodušení spíš z mého pohledu k horšímu, protože z hlediska nastavování můžete nastavovat pořádně nic, kdežto z hlediska klikacích map můžete hodně, což je víceméně asi deklarováno pro přenosná zařízení a operační systém Microsoft Windows 8. Takže není třeba se toho bát, my chceme samozřejmě skenovat, tak se na to mrkneme, dáme tedy sken. Software je tedy kompletně v češtině, ačkoliv tady teda vidíme angličtinu, tak věřte, že v nastavení je rozhodně čeština a něco málo tady česky je. Ten problém je v tom, že ta předchozí verze byla kompletně česky. Úplně všechno bylo dokonale přeložené, tady samozřejmě už protože je to teda freewareový, tak asi úplně to v češtině všechno nebude. Nebo tady nevím, jestli dojde k nějakému překladu, tak nedošlo, což teda nevadí. Každopádně takže v rychlosti. QuickScan je tedy rychlý scan, který nám naskenuje pouze aktivní programy a klasický čeky pro malwary. Fullscan je velice pomalý scan, každopádně proskenuje naprosto všechno, takže do začátku bych doporučoval. Smart scan je takzvaný malý scan, který prohledává místa typického výskytu malwarů, respektive kde dochází k infekci. A custom scan je scan, který si nastavíte sami. Zde si nastavujete vlastně jednotky, které chcete skenovat. Takže já osobně bych doporučil teda full scan. A to okno vypadá následujícím způsobem, kdy vám tady ukazuje, co aktuálně dělá, v jaký je fázi procentuální, konkrétně jaký soubor, případně kde třeba v registrech se nachází ty magazínové registry a kolik už toho naskenoval, kolik toho našel, kolik toho vyléčil. S tím, že můžete teda pozastavit scan, anebo úplně zastavit, jo, to pozastavení jenom je asi pauza a pak můžete zase pustit. V okně se vám potom následně zobrazuje, co tady našel, kde to našel a jaký je level tady nebezpečí. Počínaje nějakým malým levelem, nebo nízké riziko, by se dalo říct, což jsou zpravidla tzv. Traces cookies, který nějakým způsobem přesměrovávají vaše webové stránky a informace, co na nich najdou, tak posílají třetí straně. Pak je nějaké střední riziko,
což už jsou nějaké typy malwarů, který přímo nezasahují do systému, neovlivňují jeho funkci, ale nějakým způsobem zaznamenávají vaši činnost a posílají třetí straně. Pak teda vysoké riziko, což jsou už potom trojické koně, backdoory a rootkity, kteří napadají přímo systém a snaží se víceméně převzít kontrolu nad vaším počítačem z vašich rukou. Jo? Tam samozřejmě třeba to nějakým způsobem hlídat. Takže takovýmhle způsobem to probíhá. Pokud teda dojde k nějakému nalezení tohoto viru nebo nějakého toho malwaru, tak při tom zobrazení pak lze samozřejmě kliknout na název toho viru, kde si můžete zjistit podrobnější informace. Můžete si rozkliknout, kde ten virus je, tedy pokud je napaden nějaký konkrétní soubor. Já bych to zase na chvilinku pauznul, protože to bude trvat trošku déle a pak se k tomu zase vrátíme. Jak vidíte, postoupili jsme jenom o 4% a z časového hlediska to bylo zhruba 10 minut. Jde o to, že samozřejmě závisí na tom, jak rozsáhlý máte data, nebo rozsáhlá máte data na vašem disku nebo vašich discích, jak rychlý máte počítač a další věci. Ten skener samozřejmě může nějakým způsobem trvat i delší dobu. Jedná se o to, že bych to doporučoval prostě nechat běžet při nějaký v uvozovkách činnosti, která nevyžaduje vaši pozornost, abych takhle řekl. Co jsem vám chtěl ukázat, až tedy nějakým způsobem ten scan skončí, tak co má tedy ten MCSoft vlastně s tím malwarem dělat, respektive co by měl ten scanner s tím nalezeným malwarem udělat. Takže tady nám nabízí, jo, je to tady to tlačítko Scan Completion, jen zobrazit tedy protokol, dát objekty do karantény nebo vypnout počítač. Takže já osobně bych doporučoval samozřejmě dát objekty do karantény, kterou najdete vlastně v této záležitosti Quarantine, což je tedy česká karanténa, a tam potom můžete bez problémů nastavit, tedy se podíváme, co se tedy má s těmito uloženými objekty dělat. Výhodou té karantény je v tom, že prostě jsou tady nějakým způsobem zavřený ty viry v jakémsi trezoru a nemůžu z něj tak uniknout. Takže potom, když je sem uložíte, tak tady vlastně budou vypsaný, tak stačí na ně kliknout, smazat a podobně. Jo, to můžete dát přehodnocení, můžete kopii poslat analýze a tak dále, tak dále, tak dále. Takže toliko tedy k té karanténě. Dále tady potom máte logy, log ze skeneru, který tady nějakým způsobem teďka běží, update log, to se nám teda zaktualizoval, potom log, tedy výpis karantény, je to nastavení, overview tedy, co si můžeme vybrat, že jo, takže probíhá ten scan náš slavný, takže zase necháme běžet, uvidíme se za chvíli. Tak, test skončil a jak je patrný, nebo patrné, tak vlastně nenašel žádné virové infekce, ani malware, ani žádné jiné viry. Proskenováno bylo zhruba 285 000 souborů a víceméně to je asi tak všechno, co bych k tomu dodal. Je potěšení, že víceméně žádná virová infekce v tomto počítači nebyla nalezena. Každopádně, pokud by se teda objevila, tak by se zobrazila tady pod svým jménem, umístěním a velikostí nebezpečí rizika. Jinak bych řekl, že ten scan
trval zhruba 1 hodinu a 2 minuty, takže je třeba se připravit na to, že na pomalejším stroji může trvat výrazně delší dobu. Tady zpravidla dochází k tomu, že ten objekt je dán úspěšně do karantény a v té karanténě je pak následně smazán, což zvládnete třeba bez problémů. Každopádně, když se může stát, že ten malware nebo jiný virus může mít vdržení systémové soubory, tady potom buď dojde k tomu, že jste vyzváni k restartu počítače, a pokud se dá dynamické knihovny nebo nějaké takovéhle soubory, tak vlastně při restartu počítače je ten počítač spuštěn v nouzovém režimu a ty soubory jsou následně odejmuty a opět vymazány. A pokud se to nepodaří, tak dostanete informaci vlastně v tomto okně o tom, že ta virová infekce nelze odstranit a zpravidla to vede na nějaké fórum nebo na nějaký odkaz, kde je informace o tom, jak postupovat pro odstranění daného malwareu, případně viru. Tak, to je víceméně asi vše. Můžete zase skenovat znovu, samozřejmě je to bez problémů. Pokud už nic nechcete nic jiného dělat, tak stačí zavřít. Tady o tom máte informace o tom, jestli chcete dostávat zpravodaj, což samozřejmě může být nějakým způsobem zajímavé. A nebo se zaškrtnete, že už nechcete, aby se vás na to ptal a hotovo. Tak, tím je celý proces hotov. Já vám děkuji a přeji příjemný den.